Útok herce Jana Hrušínského proti KSČM, sbírka Martina Mejstříka na právničku, která mě má dostat do vězení, a podivné průzkumy kolem Evropské unie. To jsou témata nového týdeníku Držím slovo. Herec Jan Hrušínský opakovaně zaútočil na KSČM. Samo o sobě by to nebylo nic neobvyklého, kdyby přitom komunisty nepostavil na roveň nacistům. Takové srovnání považuji za naprosto nepřijatelné a odporné. Byli to právě komunisté, kdo se jako jedni z prvních zapojili do aktivního odporu proti nacistické okupaci Československa. Byli to komunisté, kdo končili na pečkárně a v dalších mučírnách gestapa. A byli to komunisté, kdo patřili mezi první popravené v koncentračních táborech. Přesto se Jan Hrušínský neštítí památku hrdinů komunistického odboje zlehčovat a dehonestovat. Zřejmě se podobně jako část takzvané umělecké obce považuje za jakéhosi morálního arbitra, což působí spíše směšně než vznešeně. Ne, umělci skutečně nejsou elitou národa. Naopak, mnohem více si vážím lidí, kteří svou každodenní prací skutečně drží tuto zemi nad vodou. Ať to jsou prodavačky, řidiči či dělníci. Říkal jsem to opakovaně i v televizních debatách. Ostatně bývalý ministr Baxa by mohl vyprávět. Když má někdo názor jiný než vy, pane Baxo, a ostatní ministři vlády, tak jsou ti lidé nazýváni proruskými šváby. Já nechci, aby neskákejte mi prosím do řeči. Proto jsem se dnes rozhodl zaslat Janu Hrušínskému osobní výzvu k veřejné studiové debatě o kapitalismu, komunistech a sociální spravedlnosti. Vážený pane Hrušínský, pokud si stojíte za svými výroky a máte koule, tak moji výzvu přijmete. Happeningy na podporu prezidenta Petra Pavla nebyly jedinou nedělní zajímavostí. Těsně před obědem se totiž probudil bývalý studentský vůdce Martin Mejstřík a vyhlásil sbírku na úhradu právních služeb své právničky, která mě má dostat do vězení a společně se mnou ostatní komunisty. Reagoval tak na moje novoroční prohlášení, kde jsem se přihlásil k vizi Marxova komunismu. Ano, jsem komunista a kapitalismus považuji za odporný systém, který se sociální spravedlností nemá nic společného. Komunistická strana Čech a Moravy nicméně několikrát deklarovala a má to také ve stanovách, že odmítá jakoukoliv činnost potlačující práva a svobodu člověka. Proto se na soud s panem Mejstříkem velmi těším. Tak máme za sebou bouřlivou neděli. Po celé republice proběhly stovky happeningů na podporu prezidenta Petra Pavla. Média se předhání v číslech, tedy kolik lidí prezidenta podpořilo. A já jsem přesvědčen o tom, že média typu Forum 24 jsou schopni napsat, že po celém světě podpořili Pavla miliony lidí. Nejsem příznivcem Petra Macinky, který je na straně Izraele páchající genocidu na palestinském obyvatelstvu. Ale tyto happeningy nebyly jenom o Macinkovi, byly o morální autoritě. A já se ptám, jestli Petr Pavel je skutečně vzorem morálky. Člověk, který přísahal věrnost Varšavské smlouvě, aby za pár let přísahal věrnost Severoatlantické alianci. Člověk, který tancuje, jak pískají jeho chlebodárci. Člověk, který je pouze loutkou a kope za své zájmy, nikoliv za zájmy České republiky. Petr Pavel nikdy nebyl a nikdy nebude mým prezidentem, stejně jako nikdy nebyl skutečným komunistou. Minulý týden velmi rezonovalo téma Evropská unie, protože Český rozhlas komentoval výsledek průzkumu takzvaného Eurobarometru, podle kterého pouze 35% obyvatel České republiky je spokojeno s členstvím České republiky v Evropské unii. V zápětí, zřejmě na zásah prozápadních politiků a médií, agentura STEM vydala další průzkum, kde je již spokojenost s členstvím České republiky v Evropské unii 57% obyvatel. No pokud tomu tak je, tak nerozumím současné vládě, proč se tolik bojí referenda o vystoupení z Evropské unie, které navrhuje komunistická strana Čech a Moravy. Vždyť každý občan této země by měl mít právo rozhodnout si, jestli chce setrvat v Evropské unii či nikoliv. Vždyť je to Evropská unie, která již dávno neplní ten svůj původní účel, tedy zajištění míru a prosperity pro evropské země. Dnes je to spíš synonymum pro zbytečnou buzeraci a regulace.
Takže příští 4 roky určitě nečekejme referendum o vystoupení z Evropské unie a nečekejme ani to, že dojde ke změně chování některých europoslanců, jako je například Danuše Nerudová. Ta sice vzbuzuje úsměv na rtech pokaždé, když se snaží kopat do komunistů, ale její návrh na jednotnou vládu Evropské unie spíš vypovídá o tom, že jí nejde o nic jiného, než o omezení již tak vratké suverenity naší země. Inu, musíme to prostě přežít. Děkuji, že jste mě sledovali a teď už je to pouze na vás. Své dotazy o KSČM či politice vůbec posílejte na moji e-mailovou adresu či SMS-kou na můj mobilní telefon. A sledujte příští týden další díl. Každé úterý ve 20 hodin držím slovo. Nekompromisně.